Tak dnes si ukážeme, jak oškrábat molitán ze staré stropnice. Každý to dělá takhle, tímhletím způsobem, tady tím tahem. A jak vidíte, tak ten molitán tam zůstává a přilepuje se. Nejde skoro vůbec dolů. Takže je potřeba takhle si nechat špachtly nebo cokoliv kovového trochu olepit. A potom takhle těma tahama takhle krásně škrábat. Ono se to hezky molitán nabaluje na to olepené železo. Takhle krásně to vyčistíte. Úplně jako nový. Takže základem je si to železo takhle nechat, ten železný nástroj olepit a škrabeme, ono se nám to nabaluje a takhle vezmeme a vyhodíme. A za chvíli je hotovo. Vidíte se, to krásně jde. No, stropnice bude jako nová.